Tak je tady poslední zápas a Splyce Vipers s jejich zápasem, který musí vyhrát. Nebude hrát jejich jungler Tier Wolf, my stejně tak jako ESL Analyst Desk úplně nevíme, co se stalo. Jenom víme, že na Twitteru asi před půl hodinou psal na názor na dva mobily, takže no. Asi prostě dostal bench a prostě dostal šanci jiný jungler. Ale tak či tak je to zajímavý rozhodnutí, protože Splyce Vipers tenhle ten zápas rozhodně potřebují vyhrát, přestože sám jejich coach napsal, že for the win. Hrají výborně, že jich makro je na tom dost dobře. Fordovin mají 1-0, Splyce Vipers 0-1, přestože Splyce by měli postoupit ze skupiny. Ale včera jim to prostě nevyšlo. A teď po prohře s SK Prime přichází druhá šance. Nakonec je to Guardian pro Zilina, ne Double Glacial Augment, což jsem třeba myslel, že přijde, ale nepřichází. I když ono na tom supportově je to drahý, ty itemy, že jo, kupovat GLP a duchy na supporta přece jenom není úplně ono. No, potřebuje trošku víc to bezpečí proti Thrushovi, jo, až se, dobrý, protože, když tam přijde ten hook, ať už na AFMA nebo na samotného Zilana, tak ten Guardian určitě pomůže. Já jsem třeba nepochopil, proč je Morgana na midu a Zilin na botu, podle mě naopak by to bylo lepší. Tak jsem zem právě zvlášť z toho důvodu, že Morgana proti Thrushovi, řekl bych, snad to je největší counter. Právě. Že by se mohli Thrush hráči zhodnout, že konečně s tím támem jsou to prostě jedny z nejvíc nepříjemných věků do Thrushe. On do svého Ekarema začal na Raptorek, půjde na redbuff, na druhé straně Sharp, jde redbuff do Golemu. No a co určitě bude pressure point pro Splyce Vipers, bude ta top lane. I přesto, že jestli jste sledovali z ten první zápas na Strančinu, což předpokládám, že většina z vás ho sledovala, tak právě Wondro picknul Gangplanka do Ryzeho. Ale to jakože není vůbec dobrý matchup. Když jsem se díval, že Wondro zvládl hrát ten matchup, že byl v podstatě even. Těžko říct, jestli on hrál fakt výborně, nebo ten předský top lane nehrál úplně nejlíp. Ale jestli si vzpomínáte, mám pocit, že to byl Wunder v LEC oproti Alfarimu. Alfarimu. Jo. A jakože Alfar dostal obrovský s tom. Jakože tam šlo vidět, samozřejmě do takového extrému to většinou nedojde, ale jako tam šlo vidět, jak Ryze se nepřijeme do gameplay a ono puše neustále pod věž, může tím štítem pokrýt právě ten parlay poke. A Gangplankovi se nefarmí pod věží úplně nejlíp, zvlášť kdykoliv, když jdeš na range na parlay, tak dostaneš EQ a hodně damage. Dobrý play, se jo, tohle Prime se rozhodně nelíbí. Prime ho tady dojde zpátky, ale sám dostal hodně poškození a Freeze v tom, co se nechal double bombit. A Prime chytá double up. To je double up a double bomba. To je dvojnásobná porce srandy na botlane. Zvlášť takovým neúplně mobilním pickem, jako je Ashka, která je pomalá. A bude na ní skákat Hecarim s Black Shieldem a se Zilin ulti. A se speed upem od Zilina. No, nebude tam mít Freeze jednoduchý. No, aspoň tam má Trek se s účkem od Kayle, který ho hodněkrát může zachránit, ale jak říkáš, ta kombinace, jak se zmiňovali kástři, Hecarim s tím speedem a s tím Black Shieldem to prostě nemáš jak zastavit. A těžko říct, jako odpověď budou mít na tuhle kombinaci, na takové, na tohle takový nezvyklý kombo, co se vymysleli. Hordven. Právě teďka čí já v kařele a nějaký hook. Když najde hook, tak si myslím, že ten fight určitě vyhrajou. Splyce Vipers právě má Ignite, Plasma má Exhaust, takže trošku výhoda tady tohle. Prostě Ignite je spíš ten summoner na tu o něco silnější BMT a lane phase. A hezky tady je FM. Trefuje ty kvéčka, ty bouncy na Freeze. Freeze na půlce životu. Má to pro ně úplně fajn. Bude zase v pohodě. No, a má ještě navíc ten Out Potion. Takže zatím... Co? No a lane face. A tak to je zase malej win. A ten Doranchil to dohealuje, to je tak strašně dobrý. Zvlášť proti hrdinům, jako je Miss Fortune nebo Zee. Vidu. Dívej, Freeze už má zase přes půlku, daleko přes půlku a měl, já nevím, 350.
dostal tu bombu. No a to je další double bomba na Prima. No nesmíte to chytat, kluci. Sharp mám topside. Level 5. Nějaký dive tady, asi Splyce Vipers nemůžu zkoušet, on spíš jenom kryje Oromeho, protože ten teďka akorát dopušuje, má málo mané, takže po té vlně určitě půjde pro recall. A pak začne to pořádný Rise peklo, jakmile Orome už bude mít dost mané, uvidíme, se půjde pro Lost Chapter, no, pro Týrku. Pro Týrku, Assassin's Creed stál na ten první baje, uvidíme, kolik má goldu. A Owner, gank na midlane. Běží Owner, nakonec se rozhodl bouchnout si do Sharpa, ten dostává už od Kelly, no a zatím je v pohodě, Hattrick, co tam ještě mlátí mečem, ale nemá manu. No a žádný flash nebyl spalený, tohle jenom dva, od Xakiho. Dva samoné jde pryč od Forda ven a i účko od Xakiho. Na druhé straně jenom Hattrick spožil svoje účko, takže dobrý trade pro Splyce Vipers a Sharp zachoval chladnou hlavu, neflashl, když nemusel. I přesto, že to tam vypadalo docela nebezpečně pro něj v té potyčce. No a jinak tak si myslím, že ten matchup, co jsem našel, protože Splyce Vipers na midlane, je dost fajn pro ně, protože jako jo, Morgana v podstatě má tu, nebo spíš z toho pohledu, Morgana té midlane byla spíš piknuta kvůli tomu Akadamovi, předpokládám, s tím Black Shieldem, protože spíš obecně ta Morgana by se brala právě do těch těžších matchupů, a že je zvala neufarmit, že třeba může ztratit pár creepů, nepotřebuje tolik goldu. Spíš, že to bude takový ten prostě support, lomeno mage pick. A zrovna tohle matchupu, to naprosto vyvoje Splyce Vipers, protože to, že Xaki prostě úplně nebude nějak, nenastane tam moc interakcím na té midlane. A Hattrick bude moc farmit úplně v klídku, má tam Cutlass, má tam Dagger. Vede o 10 CS, tak to je úplně super pro Kaylu a to je dost nebezpečný pro Fordven, protože nafarmená Kayla, která se dostane z linky, bude hodně scary, jak už nám známo, ale sice to nebude mít úplně jednoduchý, protože Fordven nemají úplně takovou tu frontline, je tam hodně range deck, takže bude pro něho těžší se dostat třeba na rangeových autoataků, rozdat hodně poškození, ale i tak, tohle Kayla bude pak dost velký problém pro Fordven. Kayla, která dostává free lane, stejně jako hrdinové, jako třeba Azir, který dostávají free lane. Úplně nechceš proti ním pikovat low damage, support, utility picky, jako je třeba Morgana nebo i Lissandru, Sejna a tak podobně. Že oni pak budou skillovat dobře. Owner s levelem 6, od Slot Shadows je k dispozici stejně tak jako Cataclysm pro Sharpa. Oba dva tihle jungleři budou mít možnost dát první velký gank. Na botlane se nabízí gank do bullet timeu, do double bomby. Stejně tak jako top lane pro Splyce Vipers se nabízí gank kvůli Enchanted Rat Prisno. Mysnutý hook. Tady čeká Owner, ten má ready svůj Onslaught of Shadows. Prime Freeze mají své flashe. Takže hleda, že by přišla tady dobrá double bomba do Onslaught of Shadows a Owner by tak pak přihodil jedno ze dvojice botlane Splyce Vipers blíž EFMovi. Tady on docela dobře čeká, tohle je docela scary, tohle je docela scary. A už běží Prime, ale má svůj flash a ten používá. Owner docela dobře šel, ale pozor, tady je Arrow a Owner chytá jeden basic a tak za druhým. Úplně nerozumím tomu, proč tam Prime teda nehodil hook do Ownera, protože ten creep byl jeho, ten creep nebyl modrej, ten by to nebloknul. Ale dobře. Mohl být docela dobré otočení situace. O dá, ty hooky tady lítají. Tak, tak, těsně vedla. Mám šelnu od ven. Šep zatím odpoví na tenhle botlane gang tím, že máme jeden kem. Ownerovi. Wolfy, tady ona nenajde, když půjde své jungle. Ono na top lane si Rome tvoří nějaký ten menší lead. Napušoval. Má dokonce TP advantage, což je hodně důležitý. Teďka víme, jestli to TP nechá nebo naportí s ním zpátky na lenku. Portí zpátky na lenku, dokonce trošku dozad. Různově, že by zkusil nějaký play, možná s Warpem. Kdo ví, bojí si kontrol wardu. Přijde zpátky na lenku. To má orange a má plnou manu. No ať Karome klidně může freeznout lenku, kdyby chtěl. Frozen úplně
neměl moc co udělat, uvidíme. Co udělal Arme? Ano, frizuje Lenku, to se mně líbí. A teďka, co s tím Frozen udělá? Nebo spíš on s tím nic moc udělat nemůže, teďka to musí nějak ofarmet z dálky. On prostě... tam dá barel a tím tomu ještě pomůže, že jo? Že on to plnou reálně nepropušuje. Arme to trošku se spláchne, ale se to frýzlí. Teďka může nějak lazitovat kvačkem, ale když Rome bude držet ten na freeze, tak je to nepříjemný pro Frozen, protože ten na sebe docela z goldu. A chtěl by si nakoupit. A to byl pěkný barel, a teďka tohle Rome už nebude držet, takže Frozen pěkně zahrál. A co já vím, co jsem Frozena párkrát potkal v solo queue, tak hraje Gangplanka velmi dobře. Pamatuju si, že jsem potím párkrát hrál, takže určitě na tomhle piku se nám ukáže jako mechanicky zdatný. A to už šlo vidět na tom, jak zahrál tady proti Romemu, když se snažil freeznout tu linku. Dobře placemu barely a tady tenhle freeze úspěšně breaknul. Takže zatím tato plane, jak jsem říkal, že Ryze by měl docela tlačit na toho Gangplanka, tak zatím Frozen docela v pohodě zvládá. A bude spokojený, to je to plane. Bude si chillovat, ale owner by mu to tady, no owner by to mohl trochu překazit Romemu, ale... se to jeden Arp Heralda, ale ten je spatřen. Uvidíme, jestli se Splyce Vipers rozhodnou. Můžu testit tohle Heralda. Sharp se tam rozbíjá. A Orome tam hlavně běží. Běží tam Orome. Ten je teda teďka mezi dvěma protihráčema. Mezi Frozenem a mezi Ownerem. A Owner vytáhl toho Heralda až úplně mimo. To má v kezi. Okay. Točky s Heraldem. On se ještě nereset. On se nereset tu. On má ještě jeden ten rage bar. Bo, patience bar, jak se to správně jmenuje. Takže Riz Herald pro Splyce Vipers. Pohoda. Zdarma, thanks for leech. A Freeze samozřejmě je vyhnáný z linky, protože hrát proti Miss Fortune z Elite není vůbec žádná sranda. Ale mají... my Heralda, takže pojď. Jo, Chris poparmel nějakým W, pak lípu ztratil a jak říkáš, Herald, to obrovský zisk pro Splyce Vipers a taky ten čas, co tam investoval Owner, ztratil na tom plno životu, takže taky ztratil trochu tempa a ještě ani to Heralda nezískal. Takže dobrá práce ze strany Splyce Vipers, tady čeká Sharp. Naagroval teďka ten red buff. Nebo ne? No, tak botlane. A tady Gettrigging, má Redsuika, takhle se má Redsuika svůj flash. No, Plasma má ještě pořád svůj chronochip, teďka dostává Cataclysm. No a Splyce Vipers najednou, Owner to rozbíjá. Byl stažený po lanterně, tady je Owner, běží po Primovi, ten je obětován, First Blood padá pro Miss Fortune. Porti Hatrix, ale možná trochu pozdě, Xaki nakonec flashuje. Nakonec byl nucen flashnout, velká party na botlane. V 13. minutě, mezi tím, co na top lane teda máme pořád Island. Frozen farmí dobře proti Oromemu, ale First Blood padá pro Miss Fortune a to je důležité. No, kata, no jako jak mu namenujeme Sharpa, Rift Herald, a teďka přijou ty platy, který nechá samotnému Atrixovi a to je strašně huge. Atrix je 30 CS up, máš nějaký goldy skleta, teď teďka si tady ještě sebere pár platů. A jak říkám, ta Kayla bude sílit a bude sílit o dost rychleji, než jsme většinou zvyklí, jako má ve 13. minutě 150 CS. No ale, to ale na Sharpa, není tam moc to v Shadows, přichází Prime. Takže Sharp je v pořádku, i bez flashe zvládl prostě odejít. Má už svůj Cinder Hulk postavený. Přičím, že Owner ještě čeká na svoji Trinity Force. No, Hatrix se mi fakt nelíbí, takže Kayle jo. To ne. Ne. Kill it. Ale má to účko, ta Kayla je na midlane tak hrozně safe, protože věž má vždycky hrozně blízko, tak si prostě vždycky dá účko a odběhne pod věž, jakoby nic. To by to musel být displacement, Lee Sin kick nebo Emperor's Divide, nebo tak něco, ale jinak Kayla jako reálně nemá důvod se vytahovat, protože ona rozhodně Morganu šikanovat nebude. On prostě stát vzadu, farmit, dodžovat dark bindingy. O, a displacement tam je ze strany Owner, on celou všedou z toho vyhození tím Ečkem. Ale zatím jsme neviděli. Fardoven zkusí nějaký picking na midlane a jako to, že ta kombinace je dostat nebezpečná. Kdyby Atrixovi, kdyby Atrix neměl svůj flash, tak je to docela jednoduchý kill, zvlášť když
ten Karem zafiruje Trixe, pak ho dohodí k Sakemu, ten jenom popne svoje účko, Soul Shackles a pak má garantovaný bind. A když by Hetrix neměl svůj flash, tak není na to úplně counterplay a se ani účko by ho nezachránilo. On by se zatím nastakoval flashko, ale toho damage by tam bylo určitě dost. Takže určitě huge, že Fordven se nepodařilo punishnout tady tenhle kill pick. A to plně zatím máme s nějakým menším leadem. A tady Sharp najde Onera a ten ho chce fightit. No, no, on se dá jen, co se agresivně dopředu, tady ale přichází Hetrix. Otázka je zase klasická. Kdo koho odchytil? Sharp ještě dostává účko od Kaylee. Ksaki se tam snaží získat kill na Sharpovi. Ten odskakuje přes kombo pryč a vyhýbá se. Ultimáce Soul Shackles. Co poslední binding? Sharp tam tancuje. Ten heal. Ještě dostává heal od Kaylee a přežije. A Hetrix má pro sebe další kill. 1-0-1 Kale, Blade of the Ruined King už měl Hatrix, takže teď já nevím, jestli přijde s celým Rageblade'em, ale každopádně bude mít spoustu goldů. Protože dostal ty pláty, dostal kill, dostal spoustu další farmy a teď dost možná ještě získá věž, protože oni tam jdou pushovat na midlane. Tam nemůže nikdo bránit. On získá i first brick goldy pro sebe. No, tady Owner trošku hladový po killu, ale přitom se nepodíval na mapu a nepodíval se, který medalin tam bude dřív. A nemá first brick goldy. Byl to Hetrix. Těsně. Kous. A máky pro Hetrixe. Je to správně vpravo nebo právě, no, announcer? Právě, bylo to, jak řík, bylo to jinak vpravo a i ten announcer. Bylo správně ten announcer. Takže no, jsem si myslím, že první než... A musí utíkat. Sharp nemá svůj flash, ho bude hodit tam vlajku, vardy. Ale... No. No, tady Frozen na hodě málo životech. To je ten nepříjemný matchup, jak má, sice má svůj Triforce, ale když, jak říkám, není to vůbec lehký pro něj udržet toho Ryzeho. Já si myslím, že to správně, to je announcer a že ten timeline se někdy jakože trošku poplete. Okay. Takže předpokládám, že first brick dostali for the win. No ale, tvárte mi má Hetrix. 17. minutě. Fakt přišel s celým 17. minutě. On tak přišel s celým Rage Blade'em. A i vylepšený boty. Tak to je insane, no. Jako Miss Fortune bude taky feedlák, svině. No to, ale... to se musí nechat. Jako... Jako jo, ale Kayla je prostě Kayla, no. Jakože jo, jak říkáš, Miss Fortune bude silná, ale ta Kayla, která má 2500 goldů na ten midlanerem, si myslím, že bude větší difference než na té botlane. Dobrý hook na plasmu, ale tady Black Shield, dobrá bomba do bindu. Dvě bomby. K tomu ještě bind od Morgany tady, ale skáče Sharp okamžitě, je tam první kill. A trošku vedle zelenýčko. No, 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 zelenýčko bylo fakt vygrnutý. Těžce. No, dobrá práce, dobrý pick-up. Pro Fordven, ale pak škoda toho zelenýčka, tam by taky úplně v pohodě přežil. Ale špatně půjčte za zvučko, znamená trade killu za kill, ale jsou to nakonec Splyce, Vipers, kteří jsou dřív tady u toho Drakea, mají lepší pozici získavého pro sebe, Ocean a Mountain. A tady nevím, já už prostě koldu, že tu hru Splyce Vipers vyhrál, protože podle mě taky Kayla měl velký problém. To je jako její průšvih, když se Kayla dostane nejenom even z lenky, prostě ona je brutálně head jako s Ragebladem, teďka máme další věž, boje, další bonus goldy pro Hetrixe. Jako, tohle normálně by se říkal, ok, je taková tikající bomba, ale já bych řekl, že už docela dotíkala, že to bude už jenom horší a horší. Hetrixe je recall, tam zase koupí nějaký krásný item. No a Splyce Vipers určitě budou chtít volit tu cestu toho split pushe. Mají jak na top lane, tak mají winning matchup do toho gangplanka. QSS na zrušení fearu a na zrušení bindingu. Tak, aby mohlo vždycky kásit účko. To se mi taky dost líbí. Jo. Damage máš dost, že jo, tak proč nekoupit nějaký ten defenzivní tém a o tom třeba často se mluví, že když jsi behind, tak nemá úplně často, nebo dost často ani nemá cenu kupovat nějaký defenzivní tém, protože přece díl vydříš, ale když nebudeš mít dost damage, tak ti je úplně jedno, že vydříš díl. Na druhou stranu, když jsi takhle head, jako je Hetrix, tak nemá úplně cenu jít do dalšího damage temu, protože ty reálně co potřebuješ je prostě přežít a nepotřebuješ 2 miliony damage, když ti stačí ten milion. A přesně to Hetrix dělá, kupuje QSS. A tak jsou, já jsem s tebou, velmi chytrá itemizace a dovolím mu to rád třeba i rozvíc agresivněji. Na
té sideline, nebude se muset bát třeba jít pod věž na Zaky, jo, protože bude mít moc, že se cleansnout ten Dark Binding. A toho damage má dost, na to, aby Zakyho zabil. Je na tu double bombu, kterou může ho případně cleansnout. No a jak říkám, to, teďka to bude Splyce Vipers. By měli setupnout tu 1-3-1. Teamfight for the win je dost silnější. Je tam prostě Gangplank, který sice už má level 13, jako kvůli 2 itemy, takže v tom fightu bude hodně nepříjemný. A hlavně Zaky, který taky bude v tom fightu dělat hodně na druhou stranu. Etrix jako je dva levely nad Zakem, takže klidně by mohli jít do toho fightu, pokud padne nějaký dobrý hook nebo nějaký dobrý arrow. Plasma je koncerný, okamžitě umírá. Plasma umřel ještě předtím, než stíhá použít Chrono Shift. Splyce Vipers s perfektním pickem. A navíc, aby to nebylo málo, kill jde zase pro Kaylu. Backshot na Sakim popnutý, aby nedostal Death Sentence. Splyce Vipers pokračují dál, teď se snaží udělat vizi ve spodní části jungle. Kayla zase bude poslána na sidelinku, na pushe waveu. Zbytek Splyce Vipers směrem k Baronovi. Ještě vám chci říct, abyste hlasovali na Hitpoint Instagramu, jestli fandíte Freezovi nebo ne. My totiž moc dobře víme, že Freeze je taková postavička, která vyvolává rozporuplné emoce. Tak řekněte, jestli je to váš fanoušek nebo není. Podívejte se na Onera, který se snaží zabít Prima a nebude to mít ani nějak extra těžký. Ještě projel box, díky Onslaught of Shadows dnes dostal slow. A prostě Prima zamáčkl do země, tomu nepomohl ani Flash. No a for the win teď chtějí začít Barona Nashora. For the win, kteří nemají tempo v tomhletom zápase. Trix má ready svůj teleport na botline, tak bude určitě portit, jakmile ten Baron Nashor dropne třeba na 4 nebo na 5 tisíc. Je tady Sharp, ten má ready svůj Flash, ten má ready svůj Smite, tady je teleport do Hetrixe. Možná pokus od for the win, no nějaký odchyt. No, přichází no, teleport, otázka, jestli Hetrix může dát 1v5 nebo ne. Nakonec flashuje zpátky ke svému týmu do bezpečí. Vnitř skáče Jarvan, ten okamžitě dostává Dark Binding, tady je bullet time, Orome díky Seraph's Embrace přežívá, on moc dobře ví, že tam skákat nemůže, ale v momentě, kdy je trefený Dark Binding, tak se mu to podařilo, ale byl to Orome, který sebral jeden kill na zpátek, Splyce Vipers tady můžou pokračovat a tenhle ten fight a pokus o force, Fordovi nevychází, Splyce Vipers, sice tam byla několik zvláštních rozhodnutí, řekněme, ale ten fight vyhráli. No, Etrix se tam trošku rozběhl do 4-5 hráčů a třeba kdyby to byla ta stará Kayla, tak by to tam posekal s tím účkem. Ale teďka, pokud se Kayla sama vyultí, tak nemůže autotakovat, nemůže používat ani spely. Takže se tam Etrix jenom vyultil a to účko vyšlo trochu vníveč, tady se podíváme ještě o Rome. Je tenhle bind, Frozenu naflashuje s tím empowered atakem a parlay. Ale pak i kvůli tomu umírá. Takže flashdown z Gangplanka, to stejné Orome, Hetrix. I Sharp, hodně flashů tady padlo, na druhé straně to bylo jenom tedy Plasma Frozen, kteří použili své flashe. Za chvíli tam bude Witzend pro Kaylu, což je item, který nepomůže proti GPmu Hecarimovi ani Miss Fortune. Ale i tak pro Kaylu může ten přidaná redukce rezistencí nebo co? Tam, jestli tam ještě je na tom itemu, jsem toho neviděl. Ale i tak, je to prostě on-hit efekt pro on-hit hrdinu, takže Vincent ideální, by bylo hodný to spajknout, aby to nesebral ten zilý. Tak se i děje, Sharp byl pro sebe Mountain Drake'a. Slyšel argument, super runa. Teď jsem teďka dostal takový menší rework. Ten on-hit je tam pořád, ten scale je stable, mám pocit, že je to asi 15 až 80 magic damage na hit, podle levelu. To je solušní, jo. Ten stakovací shred na Magic Resist tam už není, dává to furt nějaký attack speed, nějaký Magic Resist, ale když se dostaneš pod půlku životů, tak se začneš healovat z toho Magic Damage. Mám pocit, že pro Rangetka je to efektivní jenom ze třetiny a pro Milíčka je to normálně full ten healing. Každopádně je to nějaký healing pro Etrixe, opět takový prostě semi ofenzivní, defenzivní item. Já vím, já jsem ten item hrál parka na Iralku, jakože ten healing je pak hodně insane. Na to Nenjetko to až tak insane nebude, protože je to redukovaný jenom na těch 33%. Ale každopádně, ten attack speed Cetrixu jak určitě pomůže. A má tam Nenjeta, má tam nějaké Magic Red z toho Vicendu, z toho QSS. Takže tahle Kayla bude tanky. Dost tanky a jak jsem říkal, to damage je tam prostě požehnaně. Za chvilku level 16, to bude ten permanentní AoE true damage. Tak prostě
Pora, Hattrick zvolí takovou tu... ne, vyloženě, jak to řekl, chytrou itemizaci. Prostě si uvědomuje, že nemusí být nějaký superhero, staví tam nějaký rabadonky a nějaký milion, že prostě staví chytrou defenzivní... Souhlasím. ...itemizaci. Hattrick rozhodně zatím kandidát na MVP, ještě teda nevyhrál, ale tak by taky mohlo přijít časem. Časem. Příště, když nám pojede vlak zpátky. A ještě máme čas, ještě to dobrý. No, i pro Freeze. Tahle ta hra je taková ta support duty, on hraje Ashku, on neumřel, což je solidní výkon, vzhledem k tomu, proti čemu hraje. Ale má tam 0-0-4, třetí item tam bude i pro něj. Ashka nikdy nebude hrdina, který bude dát insane jako damage numbers. To utility marksman. Ashka může vyhrát hru tím, že trefí arrow. A Freeze má... Ashku hodně... Prima. No, Hattrick se teďka vidíte, Freeze zůstává na midlane. Na tu 16. Na botlane pushuje Orome. Baron na 6000, tady je ten double mountain. Podvin vůbec netuší, tohle free Baron nášel. Výborně, Splyce Vipers. A what? Where is the bear? Teď Podvin trošku umřel inside. Jo, ale opět, výborný play. Od Prima to od Hattrickse. Ale jsme tady mohli vidět, mám pocit, v druhém zápasu dneska. Tak je to two man Nashora. Jo, jo. A je to něco, co dost týmu, řekl bych, hodně týmu to nevyužívá dost často, samozřejmě nemůžeš to dělat vždycky, musíš to mít šampiony, nebo třeba ty dva Mountain Drakey, který mají Splyce Vipers. Ale je to takový ten play, který skoro vždycky vyjde. Skoro vždycky, když jde nějaký tým pro tady tohle sneaky tu Manashora, má prostě na mapě, na midu, kde třeba, že jo, byl AD carry, Freeze, na botlane pushoval Orome a Sharp tam nějak tak běhal v té jungle, jakože čau, já jsem tady, Nashora nedávám, jsem jungler, tak přece nemůže můj tým dávat junglera, dávat Nashora bez junglera. No ale je tomu tak, výborně Splyce Vipers, 6000 gold lead, Baron Nashor, powerplay, o to těžší bude udržet ty sidelinky. Jak pro Zakio, tak i pro Frozena. Popřítě je Freeze, může na ní, a pozor, tady mohl přijít face check. Ne. A tady to rozbíhá Wonder. A nepřichází, není tady Black Shield, dobrá práce. Tady teda se divím, že jakože nepůlnuje trigger okamžitě, jak se Freeze rozbíhal k tomu keři. Jsem čekal, že okamžitě jako na něj naskočí. Asi Fordoven čekali, že tam třeba má sebou víc členů. Těžko říct. Hlavně mi přišlo, že když dostal ten arrow, takže už jako skoro byl na tom range na účko, že ho mohl zkusit zmáčknout a vletět na Freeze, protože ten moment to byl unstoppable. Ten arrow by přišel vníveč. A zabije všechny a my máme kolečko. Paráda. Ale Hattrick je pořád naživu až teď. Je tam on Onslaught of Shadows plus 1000 goldů. Pro hackery má díky zabité Kayle, no, hele Sharp nevím, nemá Splyce Vipers. To asi nezvládne. A jak říkáš, Splyce Vipers pushují mid a botlane, kde je jenom GP a oni mají Barona. Takže tahle inhibitorová věž by měla padnout dřív, než přijde zbytek hráčů, Fordovin. Ale je to něco, získali dvě odchyty. Jo, tady se Hattrick trošku moc vytáhl a Zaki se singlejším augmentem prostě koupí dost času. Soul Shackles do bindu. Tam on to QSS nezachránil, pak tam ještě pěkně naflashoval, ale jako ten burst, co má. Vidíte, defenzivní, docela defenzivní itemizace a furt prostě smázne tu Morganu. A už má Mercurial celý. Ne? Tak to snad. Tak si to zase rozmyslel. Tak co koupíš? Co koupíš? Může přijít nějaký Phantom Dancer na ten štít. Je to deal, takže dost možná právě ten Phantom Dancer rozestavený pro Hattrickse. No a trošku ukvapeně Splyce Vipers se nechal odchytit s tím Barona Nashora. Se podívejte, tady dvojice Splyce Vipers je vytážená strašně daleko. A když se podíváme na midlane, na botlane, tak tam jako jo, Rome bere tu Winder, víš. Ale většinou takhle moc chceš vytáhnout tady na lince, když třeba víš, že tvůj tým veme ten inhibitor. Pak by to bylo docela worth, kdyby prostě Splyce Vipers odevzali dva kily, vzali si za to inhibitor. Vzali to inhibitor, víš, což je jako ještě OK. Je to takový, řekl bych, s tím Splyce Vipers nebudou nad tím nějak věšet hlavu. Na druhou stranu, když máš tak silný split pusher, jako je ten Ryze a Kayla, tak o to víc je ta cena. Ale, a Freeze. Ale dostávám peru, takže je spojím. Na Prima.
My právě musíme vždycky ready. Hodit tu lanternu Freezovi, protože ten nemá jak se obránit pro tu engage. Samozřejmě bude muset být okamžitě do flashe, kdyby tam Prime nebyl. Dobrá práce. Supporta týmu Splash Vipers. Owner opět hledá Oromeho. No a vypadá to, že Onaš, ty Orome flashuje mimo, ale dostává fear. Dostává fear přímo mezi hráče for the win a tímhletím způsobem se to hrát nedá. Splash Vipers se musí trochu dát dohromady. Já vím, že je to fakt hardcore hrát proti tomu Hekanimovi, který má speed up od Zirina. To ještě ani nemusel použít Ghost. Ale i tak, plus behave. No, tady tohle se musí Splyce Vipers víc hlídat. Ten off-hit, vlastně ten Hekanim se tam rozběhne ještě s tím Ghostem. A ten speed up od Zilana. To je obrovský range, co Owner pokryje během toho trvání Ečka. A pak je tam jednoduchý follow-up v podobě ať už double bomby, ať už dark bindingu. Přiletí tam nějaký barrel a máš okamžitě kill, jak na Oromem. A ten ještě flashnul. To víc bude bolet. Hodně důležitý flash pro něj. Takže klidně, pokud Fordman budou opět někoho odchytávat, tak se můžou podívat na Orama, jo. Sice má svoji zonu, ale když ho nějak šikovně kolapsnou a Splyce Vipers nebudou ready. O to, aby ubránil Romeo. Tak by to mohlo znamenat jednouchý kill pro Fordven. Z druhou stranu, teďka už Atrix, level 18, Phantom Dance dokončený. Dva itemy head nad svým oponentem, docela švanda. Docela švanda, Atrix. Prostě... No pozor, další odchyt. Tady má Sharp Lanternu, ale... Sharp. Nakonec je stažený přes Lanternu, tady běží Frozen, nemá ale range. A Sharp tohleto přežije. Ale začíná to být trochu infektový zápas. No, taky dál bude problém. Podívej se na Atrix, jak pušuje dál tu botlane. Prostě jemu proti němu musí aspoň tři lidi, proto jdou podvend do engage. Owner trochu zaváhal a Orome teďka popuje svoji Atrix zoniu. Týpuje na midlane. Nakonec nestačí stažení přes Lanternu, ale tady je Atrix a chce zabít úplně všechny. Dává si sám ultimátku. Povedlo se mu získat jeden kill, to je na Miss Fortune, velice důležitý target. Owner už tam rozbíhá tentokrát směrem pryč. A co z tohohle Splyce Vipers získají? Baron se spawne za chvíli. Owner nebude mít ještě svoji onslaught of shadows. Tohle je šance pro Splyce Vipers získat Barona. No. Splyce Vipers jdou pro toho Barona Ashora. Frozen má ready svůj teleport, takže klidně tam může naportit, může tam nějaký barrel. Ten Baron Ashor padá hodně rychle, protože Hatrix a i Freeze mají obrovský poškození. Baron na 2000. Tady Fordven. Nebo Splyce Vipers měli lepší pozice a Fordven prostě nezvládli se nějak přiblížit k tomu Baron Ashor petu začít nějaký ten fight, také bez svého AD carry. No, byla by to 4-4, protože na druhé straně byli Orome mrtev. Dobrá práce Splyce Vipers, podívám se na ten team fight. Orome opět umírá. Fordven využil toho, že nemá svůj flash, ale pak a i portí Atrix se vyhoutí, koupí to z času, rozdá hodně poškození. Takže druhý Baron Ashor padá pro Splyce Vipers. No a teďka opět Atrix neustále na té botlane. A on prostě ví, že i když na něho přijdou tři lidi, tak řekl bych, že Fordwin budou rádi, když ho zabijou a jeden z té trojice umře. A to bude ještě hodně dobrý. Jakože Atrix to může neskutečně rozsekat. Takže ten split push vlastně, jo, Fordwin má strašně dobrý engage, ale když si Splyce Vipers dobře nastaví ten split push. Pozor, pozor, tady obíhají Fordwin, Hatrixe, najdou ho? A nebo no, seká prostě on? Vypršel Ečko, Hatrix podle mě může v klidu naflečovat dopředu. Snaží se zabít Pazmu, ten ale dostává ještě healing. Ale Owner teďka padá k zemi, Hatrix je sice slownutej. Dává si učko a bude pokračovat dál v autoatakování AFM. Za to zaplatí životem jako druhý. Hatrix bude řezat dál, řeže, Frozena. No a mezi tím Splyce Vipers pushují inhibitor. Tady je jenom Xaki, ten s tím nemůže vůbec nic dělat, protože pořád je tam Baron buff. No a Splyce odportili přes Real Warp na midlane, proto aby získali midlane wish, kterým teda trošku chybí vlna, ale stejně to zvládli domlátit. Takže to jsou dva poměrně cenné objektivy. Double bomba na Sharpovi. Ten byl zastunovaný. Splyce Vipers ale pokračují dál. Inhibitor číslo 2 je jejich targetem. Chybí jim sice Hatrix, ale Fordovin chybí dva hráči. Třetí inhibitor. Let's go. Just end it. No. Just end it. Řekl bych, že tady tohle, pozor, Orome tady všimlou, nemá svůj Realm Warp, nemá svůj flash, má svoji zonu. No, přichází Edo a Splyce Vipers jdou otáčet. Splyce Vipers jdou otáčet a podle mě tady můžou jít klidně pro finish, když vyhrajou tenhle teamfight.
Plasma má na sobě chronoshift, nakonec je popnutý Splyce Vipers a sekají tou zpátky. Mají tady Retrixe, ten nemá svůj TP. Nejsilnější člen Splyce Vipers tady není, takže Splyce Vipers nakonec stáhnou. No ale řekl bych, že Splyce Vipers to docela vyšlo. Ta matematika, co tam Retrix provedl za botlane, člen měl 4, zabil 2, sám umřel. To bych řekl, že je docela dobrý pro španělský celek. A to je přesně to, co jsem říkal, jakože dělal prostě Retrix rundown je botlane. A teď se podívejte, co tam dělá, dobře stopne damage na plazmu, nenechá ho revivenout, useká ownera, teďka EFM se k němu přiblíží, Retrix se vylutí, koupí mu to trochu času. EFM měl trošku počkat na Frozena, no a teďka ještě tam má no počkej na tu double bombu. Teďka je Mercurial Scimitar a ten lifesteal bude dělat opravdu hodně, je Elixir of Wrath. Ten healing, co má Retrix, bude taky dost insane. No prostě Splyce Vipers to stejný můžu udělat znovu. Nebo se teďka rovnou grupnou a zkusí nějaký teamfight, protože Hetrix bude mít tak neskutečný DPS. Těžko říct, možná ten group by byla taková jistotka, ale jestli dobře nastaví ten split push, tak si myslím, že ten split push bude stále o něco lepší volbou, protože to Hetrixovi vyhovuje, protože on v tom teamfightu může dostat třeba nějaký CC chain od Zakyho, od plazmy, od Ownera. No třeba dostat vypoukováno nějak přes barely. Odkycení zpětku Splyce Vipers, ale je přerušený pomocí Onslaught of Shadows. A opět odchyt proti Splyce Vipers. A teď s tím pádem nemůže pokračovat dál. Split push Kale zatím nevychází. Nebo teď v tuhle chvíli nevychází. Vycházela dost, ale... No to si Splyce Vipers se prostě musí dělat ten odchyt, protože to je prostě to, co Fordovin vždycky udělají. Dřív než Hetrix bude tlačit na ten inhibitor, tak se pokusí udělat nějaký fight. A to je prostě to okno, který mají Fordovin na otevření toho fightu. Opět Owner hledá nějaký catch, ale Sharp zavčas dává takové kombo pryč. A jak říkám, to je prostě to okno, kdy Hetrix v podstatě jde s tou vlnou minionu ještě k tomu inhibitoru, kdy on reálně nic nebere v bázi Fordovin. A v tu chvilku Fordovin můžu o někoho odchytit. A Hetrix nesmíne nic vzít za tu dobu, co tam Fordovin fightí, v podstatě tu 5v4, kterou oni vždycky vyhrajou. A to si Splyce Vipers musí jít pohlídat. A nejčastěji je to prostě počkat, teda trochu pomalej, počkat, až se Hetrix vytá na deal na té botlane. A taky oni z toho dělá vize, položit prostě co nejvíc ward, aby věděli, aby znali pozice nepřátelů. Teďka TP na botlane, Splyce Vipers volí, Fightman group a chcou forcenout tenhle nebyto. Group. Já myslím, že můžou forcenout hru, protože jim jdou super minioni na top lane počtu dvou. Super minion na mid lane počtu jednom, ale to stačí, to je dost, aby ohrozili nexusový věže. Tam teď běží GP to odbránit, mezi tím Hatrix a to takové inhibitor, co se dá. Tady je Slow z Twin Shadows a z Glacial Augmentu. Frozen mezi tím přibíhá zpátky, ale zas tam jdou ty minioni, ty už musí Fordovin bránit. Frozen je odpálil bambitkou. Vrací se zpátky. Wavepeer GP podle mě dobrý, tady Aeolu a trefený Aero na Zilina, ten dostává Black Shield, ale pozdě, ale stejně stíhá vykástit Chronoshift, mezi tím ale umírá Hekarimano a Hetrix už to tady mlátí, teď si dal účko a jde se věnovat frontline nepřátelského týmu, jestli se to tak dá vůbec nazvat. Splyce Vipers tady jdou pro hru, konečně se jim to podařilo po sérii odchycení, kvůli kterým už jsem se chytal za hlavu, tak nakonec to Splyce Vipers zvládli. Zvládli zkoušku ohněm ještě, ale čeká jeden zápas. Ještě je čeká jeden zápas zítra, kde budou muset bojovat o postup. To je od nás, přátelé, dneska všechno. My vám děkujeme, že jste sledovali Hitpoint kanál a sledování společně s námi U-Masters. Já jsem Roman Dufek, se mnou dneska komentoval Morče, zítra to bude asi zase malinko jinak, to se dozvíte v průběhu dne, ať už z proma nebo ze všeho možného. My se teďka odebereme směrem do našich domovů a vám přejeme pěknou dobrou noc. Dobrou noc.